velkolepý, bylo dlouhý, koncertu bylo hodně, drtivá většina koncertu byla skvělej. Siláci gesta, krasy z musklony, si ostuda města, ty tvoje klony, duchem velké nejsi, jenže ani tělem, sobě pasku dejsi, a nebo ránu čelem. Koncertu byly dobrý, jako, je jedno jestli pode mnou 10 nebo 100 lidí, jako, ale důležitý je, že hraju s dobrýma lidma a s lidma, kteří jsou v pohodě. Přebývá tě síla, ale chybí mana, IQ krokodýla a dělnická strana tě povýšit hodlá, jak jim nosíš vlajky, je to tvoje modla, co jí dáváš vlajky. Na turné bylo zajímavé hlavně to, že s náma jeli covers a prasknul jim klínový řemen. Hloupej, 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 jsi tak hloupej, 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 jsi tak hloupej, hloupější, než jsi se stál. Chceš, aby se tě každej hloupej. Jako kapelník výborný. A teď zrovna přišel a nemůžu mluvit. S Karlem se mi hraje nejlíp, jak jsem hrál s jakýmkoliv kytaristou od roku 90 Totang Nasazení. Je to nejlepší kytarista Totang Nasazení, který ty kapele by hrál. Mě nutí dělat jako spoustu věcí, že jako oblíkání se tamhle dvoje do nějakého, já nevím, hraběte, nebo já nevím, vystříhněj, tak se hlavně proto, že to je na každý díl, že když se smějá, smějí se i publikum a to znamená, že je dobrá hlada. Znáči rámce se může všechno, s výjimkou dvou činností. Nesmí se jíst tuňák v jakýkoliv formě, nejhorší bageta s tuňákem, to se nesmí. A nesmí se prdět. Krkat se může, prdět se nesmí. Jednou už pravidla. Krkat se může, ale pokud se ty nemáš řekličky. To se pak nesmí. No, řekl bych, že kluci jsou velice příjemný. Takže cokoliv by mohlo způsobit aroma v autě, je zakázané. Protože je to o tom, že jsou to dostatečně vyspělí muzikanti na to, aby věděli, co chtějí, takže není problém. Já bych si chtěl po těch 25 letech hraní konečně naučit hrát na basovou kytaru. V životě našem tak už to chodí, každý den příběh nový se rodí. V životě našem tak už to bývá, dobrý, špatný, jak ten se z nocí dříká. Já si užívám všechny koncerty Totálního Nasazení, protože ty písničky velice dobře znám, takže já se spíš soustředím na chyby. Poslouchám, bohužel kluci jsou tak daleko hudebně, že většinou zaznamenám za koncert poslední dobou asi 8 až 10 až 15 V životě našem tak už to chodí, každý den příběh nový se rodí. V životě našem tak už to bývá, dobrý, špatný, jak ten se z nocí dříká. V životě našem tak už to chodí, každý den příběh nový se rodí. V životě našem tak už to bývá, dobrý, špatný, jak ten se z nocí dříká. Průměr prodaných CDček a triček víc než jednu na osobu. Vzpomínám si, jak cover s prasknul klidový řemen a nepřijde na koncert. Šál, ještě jednu, prosím tě, ještě jednu! Hloupej, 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 jsi tak hloupej, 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 jsi tak hloupej, že už to snad nejde dál. Jsi hloupej, pseudoradikál. Studiu Hostivař dokončujeme 25 letům novou výběrovku, my vždycky po 5 letech dáváme něco jako best of, ty staré výběrovky už nemáme. Tady jsme nějaké písničky přetočili v nový sestavě, teďka to teda dokončujeme, nějaký tam použijeme starý, takže vlastně se můžou fanoušci těšit na novou výběrovku, která vyjde v únoru, bude k ní i nějaký klípek. Klínový řemen, to byl nejhorší zážitek, který jsme měli studné, když nám kluci z Totálního Nasazení neustále připomínali, že nám praskne klínový řemen. Bílá nebo černá, a máš to ještě daný, je to mi severná, orla a ne pany, sociální sítě, svoutě na reformu, a už jako dítě, chtěl si uniformu, tvoje jsi čau, takže my jsme Covers for Lovers, kompletní sestavy, včetně našich beňáků, růži a žampra, prodejce triček. A chtěli bychom strašně moc poděkovat kapele Totální Nasazení za to, že nás vzala na turné. Díky moc, čau! Díky, čau! Kluci, já co byli nový řemen. Jdi do prděle, už ale opravdu. Hloupej, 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 jsi tak hloupej, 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 jsi tak hloupej, hloupější, než jsi se zdál. Chceš, aby se tě každej hloupej. Peace, cheese. Já tu zepsal svou nesmrnu, má ochota náměstí. Než stála se ta pohroma, nepřišlo to neštěstí. Jen se do krámy vykladne, rozmluva už mi přijdá. Takže turné benzum.cz
2014 je u konce. Já jsem chtěl za management kapely Totální nasazení poděkovat především fanouškům, samozřejmě všem pořadatelům, kteří nám pomohli svou tuto obrovskou akci zorganizovat a udělat. Místo tomu máme čaří a obrvá i sída, je přítulná a neodbytá, je to moje bída. Rapadio Leo, Rapadio Leo, Rapadio Leo, Rapadio Leo. Vesnice a od městečka k městu chodím s ní a kuplíš, který prodává svou cestu. A ještě trče rošatla, nejdeš lásí hlídá, za moc se nesedím, sám je dětím se koupí. Rapadio Leo.